Čau lidi, já jsem Ravenis. A já Widget Cube. Vítáme vás u našeho prvního videa. Na hru World of Warcraft. Natáčíme to už asi po 7. No. Jelikož nám vždycky spadne CPU a jedenkrát nám to nespadlo. A nenahrávali jsme se zvukama. Takže takové štěstí máme. Já teďko Widget Cube expim prostě po dungeonech. Jasně. A později budou i jiné hry, jako třeba Dead Island, a to bude co-op, budeme hrát s Ravenisem. A to je asi tak, ne, možná budeme hrát ještě něco jiného. Hlavně nám pište do komentářů nějaké doporučení na hry, ať víme, co si máme zahrát, co chcete. A když to nepřesáhne cenový limit 1 korunu, tak jako klidně to koupíme. Ne, teď si nebudem kupovat hry, nemáme na to peníze. Já si budu kupovat příslušenství k počítači a počítač, protože tady to vole, už fakt nejde. Já si časem taky chci našetřit na nový počítač. No, každopádně včera mě potěšilo, že jsem rozjel WoWko na ultra efekty a dneska jsem to musel snížit o dost, aby jsem mohl natáčet. Jinak když nenatáčím, hraju na ultra, Ravenis taky. Ravenis hraje na ultra i teď, jelikož nenatáčí. Jo. A už jsem odstranil trojskýho koně. Dneska ten asi mi zlepšoval počítač, takže teď už to možná na ultra nerozjedu. No. Před chvílí jsme killali bosse. Před chvílí to znova spadlo. Jo, mám takový pocit, že to možná spadne znova, ale tak z toho musíme říct co nejdřív teď, ať se nám to když tak uloží. Nemám rád, když mi to padá. A musíme dělat pomalý pohyby. Ale tamhle je boss, ale nedá se nějak. Jo? A už! Co už? Co už? Já na něho nemám target nebo co? Co je to za kravinu? Mates, to nejde zabít, ten je takový, já nevím. No škoda. Ten starý akorát vaří heroin, kotlku. A jako ten obchod je ve velkým, takovej kotel. Takovým vaří kuchařky v naší škole. Já normálně za šamana nehraju, většinou za Warriora, nebo za mage. No. Potom až do expim Widget... Sorry, neumím říct své jméno, Widget Cube. Tak mi nejspíš pomůže v expi taky Vara. Nejspíš. Nejspíš. Ne, tak určitě. Jo. Já bych tě teďko neexpil. No. Já hraju za Paladina, furt, všude, kdykoliv. Zkoušel jsem jiný postavy, zklamali mě. Například jako Bumkin. Ne, o Bumkinovi už mi nemluv. Rozsekal si mě s Arms Warriorem tak, že jsem do ní nedokázal dát ani ránu. No. Jediná postava, která mě nesklamala, je ještě Var. Ten byl dobrý. Tebe nikdy nesklamal Var? Ne. Ne. Párkrát už. Jenom na TBCčku. Hele, dostáváš těch brouků nějaký expy vůbec? No jo, něco málo, o 1200. Jsem dostával v tom prvním dungeonu od 10. Cípni. Kolikátka už jsme? 46. Tak, nedá to být zase někde nějaký tak, boss? Asi jo, ale pro jistotu z 2 důvodů. Nevíme, kdy jsme začali natáčet a bojím se, že nám to znova spadne. Asi tohle video už ukončíme a uvidíme se zase příště. Nejspíš budeme natáčet nějaký BG nebo arenky, další expění, pokud nám to dneska nevyjde. Možná, že budeme natáčet, jak budeme ICC. Nebo jiný dungeony. A taky můžou být live streamy, klidně.
Když budete chtít, tak rozhodně napište, No, ale spíš jestli až nebudou. najdem nějaký fanoušky. No tak když nám někdo napíše, tak asi budeme mít fanoušky, ne? No, tak jako to jo, no. No nic, tak... tak čau, příště se uvidíme. Čau. Sakra.